je Daniel Gertner za Perugin Most. A připraví se dámy Emma Sardová a Štěpán Kandová. Tak tady vidíme trošku výškovou převahu, ale evidentně to nikomu nevadí na to, aby uškrtil soupeře hnedka v první vteřině. To je velmi zajímavý začátek prvního kola. Ale vypadá to, že to neutáhne, protože se mu soupeř velmi dobře hýbe a už je to venku. Krásná práce. No, tady vypadá, že Zakaria se snaží Nordshausu uškrtit soupeře, to je oblíbená technika Carlose Vemoly. Ale Gartner ví moc dobře, co má dělat, hejbe se mu do strany jako kivadlo a snad se z toho dokáže vymanit. No a myslím, že by se měl hýbat ještě, měl by se hýbat, protože u tohle taky může pěkně usnout. Tak, Zakaria přechází nuceně do sideu, ten drží gilotinu, tady si myslím, že reverzní gilotinou by se dal taky uškrtit soupeř, ale zatím se na to... Zatím se mu to nechce. Tak, Zakaria má hlavu venku. Slyšeli jsme radu Petra Macháčka před jeden halfguard. Zakaria to zkoušel hnedka v prvním okamžiku, ale vidí, že to není tak jednoduchý. A jsme v plném gardu. Jsem si objednal, on to přinesl účádky. Hezký závěr prvního kola. V tomhle zápase už vidíme trošku víc zkušeností, protože soupeř z Modrého rohu už má 7 zápasů za sebou, z toho 6 výher, 1 prohru. A soupeř z Modrého rohu už má 10 zápasů, jo, z toho jenom 1 prohru. Takže řekl bych, že se tady dostáváme do finále této váhy, si to můžu takhle říct, protože moc lidí s víc zkušenostmi už tady nevidím dneska. Aspoň ne v téhle váze teda. Hezký high kick a zároveň krásný kontrhák, takže
Přechod na zem. Zakaria tam pořád nechává tu hlavu, no, říká si o tu gilotinu, ale Petr Macháček, jako jeho trenér, mu radí pořád rovně hlavu, nestrkej tam. Gartner má zavřenýho Zakariu v bodylogu. Hůř se z toho dostává, ale Macháček vyzývá svého svěřence, aby dával pořád takzvaný hammerfisty, to znamená ze zhora dolů kladiva. Ale je vidět, že Gartner si to krásně hlídá a hledá nějakou skulinku, jak tam nasadit nějaký škrcení páku, submisi. Aby nedojel na to, že vlastně kolo má jenom 2 minuty a že za chviličku bude konec. Pardon, říkám 2, myslím 3, takže kola u dospělých už mají 3 minuty, ale i tak to není dostatečně na to, aby dokázal jenom pozorovat, kde dělá chyby jeho soupeř a čekal. Krásný přesun Zakaria do sajdu a výborný vstání, včetně s nasazením gilotiny. A to je teda dobře chycený. Ale nestihl to utáhnout. Krásný závěr druhý kola. No, sám bych nevěděl, komu to teďka dát. Oba dva borci jsou nesmírně zkušený a lítá to nahoru dolů z jedné strany, takže krásný zápas. Tak, jdeme do třetího kola. Začíná nám low kickem. A přenos na zem. Neustojí to Gartner. Zase si tam hlídá tu pozici v tom gardu. A je to přesně ten samý postup jako v každém kole. Zakaria, pokud bude chtít vyhrát, bude se přecházet a každopádně si hlídá ten armbar, co mu tam nasazuje. Má to dobře chycený. Ale Zakaria by neměl sedět takhle a čekat, co bude. Měl by radši těžiště přinést jakoby k soupeři.
Dostává se z toho zatím, prozatím je zažehnáno. To je trošku bizarní situace, co vypadalo jako dobře, ale tak a zase přechytáváme. Pozor. Zajímavá submise, která se málo kdy vidí, ale nejsem si jistý, jestli tohle to dokáže utáhnout, přestože tam má ruku. Zakaria tam nechal ruku svojí a na dálku takhle nic nevidíme. Rozhodčí Matoušek je přímo u toho, takže to vidí, co se tam děje nebo neděje. Zakaria se snaží dostat za každou cenu, na všechny strany se hejbe, ale je to tak utažený, že vlastně nemá šanci se z toho dostat. Rozhodčí zkouší, jestli nespí, ale nespí. Tohle nevím, jestli byla ta správná varianta. Ale dostal se z toho, takže asi jo. Tak a závěr patří Gardnerovi, který bije. Krásný závěr. Pár krásných úderů do pusy Piráti Gardnera. Za mě by to mohlo i rozhodnout o vítězi tohoto zápasu. Rozhodčí počítají body, asi to nemá jednoduchý. Tak a máme tady výsledek. Vítězem tohoto zápasu se v poměru 2-1 na body stává borec z Červeného Rohu. Před námi